Zdravím vás, přátelé. Vítám vás při sledování dalšího dílu kovářského kanálu z kovárny Romana Pauše. V dnešním díle si povíme něco o kovářském osazení. Takže jdeme na to. Ahoj, jmenuji se Roman Pauš a v dnešním díle vás naučím kovářské osazení. Začneme tím, co kovářské osazení vlastně je, k čemu se používá a na závěr tohoto videa vám ukážu výrobu lístků pomocí této techniky. Začneme trochou teorie. Chvíli jsem přemýšlel nad tím, jak krátkou větou definovat, co je to kovářské osazení. Kovářské osazení je prudká změna tvaru v určitém místě materiálu. Co to vlastně znamená a k čemu se to používá? Obecně platí, že tímto způsobem můžete zeslabit část materiálu na určitém místě při zachování jeho původního objemu. Takže je nutno počítat s tím, že pokud materiál stenčíte, musí se zákonitě prodloužit. Na výpočet finálního tvaru existují vzorečky. Ale z osobních zkušeností doporučuji spíše postupovat metodou pokus-omyl, protože když si to vypočítáte, tak vám to mnohdy stejně nevyjde. Osazení můžete vykovat jak jednostranné, tak oboustranné. Jednostranné osazení zvládnete sami, na oboustranné už budou potřeba další ruce nebo speciální přípravek, na kterém budete schopni to vyrobit. Čemu slouží kovářské osazování? Můžeme to použít při přeplátování dvou hranolů. Nebo je také použijeme na výrobu nějakého čepu, nebo přípravu na nýtování. Osazení také můžeme využít k tomu, abychom zdánlivě přidali obsah na konci materiálu a pak jej dále zpracovávali. Nyní jsme teorii zvládli, takže jdeme na praxi. Naučím vás výrobu 5 základních osazení, které určitě budete hodně často v kovárně využívat. Na závěr vykovám lístek, na kterém vám ukážu praktické využití kování hrotu a kování osazení. Než začneme to osazení vyrábět, tak bude potřeba si uvědomit, že ten materiál musíme mít mírně pod dráhou kovadliny. Tohle je dráha kovadliny. Materiál budeme mít lehce sklopený dolů v tomhletom směru, ale jenom lehce, tak 1-2 stupínky, malinko. Úhel toho kladiva bude ve stejném úhlu, jako bude úhel toho materiálu. Jakmile začneme vytvářet to osazení, bude potřeba, abychom prostředkem toho kladiva bouchali nad hranou té kovadliny. To znamená, půlka kladiva bude přesazená přes kovadlinu, druhá půlka bude nad kovadlinou. Takovýmto způsobem. Materiál přesadíme nějakou částí přes kovadlinu, mírně sklopíme a budeme kovat kolmo z vrchu dolů s mírně naklopeným kladivem. Tím pádem jsme docílili toho, že materiál jsme stenčili, ale už se začíná mírně prodlužovat. Pokud bychom chtěli to osazení mít ve stejné tloušťce, bude potřeba, abychom ten materiál zpětně srovnali do původního tvaru. To provedeme tak, že si ten hranol položíme na kovadlinu, tentokrát jej nebudeme naklápět nahoru ani sklápět dolů a budeme kovat zase kolmo proti té kovadlině. Osazení můžeme dále ještě prodloužit a také srovnat. Tento typ osazení můžeme využít například na začátek výroby kleští. Výrobu kleští si můžeme popsat v některých z následujících dílů. Pokud provádíme osazení z přední strany kovadliny s vyosením do 2 směrů, tak musíme materiál otáčet o 90 stupňů na té samé úrovni. Vrátíme zpátky. Poté můžeme materiál srovnat. Nyní máme vytvořeno osazení z přední strany kovadliny s vyosením do 2 stran. Nyní si ukážeme, jak vytvoříme osazení ze zadní části kovadliny. Materiál přesadíme přes hranu
v požadované délce. Tentokrát můžeme ten hranol mírně zvednout nahoru, ale můžeme ho klidně nechat položený na kovadlině. Kladivo budeme držet kolmo proti kovadlině. Jediná důležitá věc je, abychom zase prostředkem toho kladiva bouchali nad hranou té kovadliny. To znamená, půlka kladiva bude přesazená, půlka kladiva bude nad kovadlinou. Pokud děláme osazení ze zadní strany kovadliny, doporučuji materiál nahřát kousíček dál. Hranol zase srovnáme. A v osazování můžeme pokračovat. Tímto způsobem si vytvoříme osazení z jedné strany ze zadní části kovadliny. V případě, že vytváříme osazení ze zadní části kovadliny s vyosením do dvou stran, bude potřeba materiál otáčet, jako u osazení ze předu. Otočíme o 90 stupňů na té samé úrovni. Vrátíme zpátky. Nyní máme vytvořené osazení z jedné strany s vyosením do dvou směrů. Toto osazení můžeme využít například při výrobě lístečku, při výrobě kuličky a tak dále. Můžeme docílit toho, že na konci materiálu máme zdánlivě větší objem toho materiálu. Teď vám ukážu osazení ze dvou stran a jak jsme si řekli v první části našeho videa, tak osazení ze dvou stran se dělá velice složitě, pokud jste v jedné osobě, ale můžete na to využít přípravek, kterému se říká gilotína. Na tomto přípravku můžete udělat osazení z obou dvou stran, jak ze strany, tak po celém obvodu materiálu. Toto osazení můžete využít třeba při výrobě čepu nebo přípravě na nýtování.
Nyní jste se mohli přesvědčit, že i základními kovářskými technikami, jako je hrot a osazení, můžete vykovat nevšední výrobek. Může to být i zajímavý dárek. Pokud si myslíte, že tento kanál má smysl, nebo se chcete dovědět o dalších dílech jako první, stačí, když kliknete na ikonku kovadliny vpravo dole a dáte sledovat. Děkuji vám za sledování tohoto videa a těším se na vás u dalšího dílu, ve kterém si můžeme říct něco o palivech do výhně. Mějte se hezky, ahoj. Někdy je to fuška.